The inhabitants of Košice, a city located in the east of Slovakia, were bothered by the noise of passing trams in the center of the city. Therefore, the city decided to modernize the tramway lines, in particular at SNP Avenue. There, Brenz Europe installed a Brenz Stereo railway noise absorber with water retention function on the line. Jedná sa o unikátne patentovo chránené technické riešenie útlmu hluku a vibrácií z koľajovej dopravy pomocou sendvičových dielcov vyrobených z prepracovaných syntetických textílií automobilového priemyslu a gumy zo starých pneumatik. Syntetický recyklát okrem tlmenia hluku a vibrácií zadržiava zrážkovú vodu, ktorá neodteká do povrchovej kanalizácie a tak má možnosť sa postupne odparovať. The water retained in the absorbers irrigates vegetation, which helps maintain a natural element in urban green areas. Other surfaces of the absorbers consist of a lifelike high-quality synthetic turf. Although the turf is made of synthetic materials, its color fits into the street area and has a soothing effect. Tento proces pozitívne ovplyvňuje mestskú klímu, ktorá je kvôli husto zastávaným plochám oproti otvorenej krajine vždy suchšia a teplejšia. Koľajové absorbery hluku s funkciou retencie vody sú schopné zadržať až 80 litrov zrážkovej vody na metr štvorcový. Jedná sa o slovenský patent, ktorý je vyráben na Myjavie. Na 100 metru tramvajové trate sa využije odpad z výroby 5,5 tisíce vozidel. Sú to vesměs odstřižky ze sedaček, koberečku, filtru a různé další textílie, které v nových autech se používají. Kromě toho se využije odpad z průmyslu gumárenského. Při výrobě zase 100 metrů tramvajové tratě zpracujeme skoro 4 000 starých pneumatik. Z našich měření, které jsme prováděli, jsme prokázali, že útlum hluku představuje zhruba 5 decibelů, což znamená, že vlastně ta tramvaj v tom prostoru města se zcela ztratí. The use of processed synthetic textiles and waste rubber conforms to all criteria of a circular economy. Following the end of the life cycle of the absorbers, that is in 25 to 30 years, it's possible to recycle them again. Thanks to these environmental properties, the Brenz Stereo railway noise absorbers with water retention function received an award from the Ministry of Industry and Trade. The Senate of the Czech Republic gave the technology the first prize, the best product from secondary raw materials, in 2018. Cenu si přichází převzít pan Jan Eisenreich a my mu samozřejmě srdečně gratulujeme a převezme vázu z českého bezolovnatého křišťálu Moser, kterou věnovalo Ministerstvo průmyslu a obchodu. Tato krásná váza mě byla předána za první místo za výrobek v oblasti podnikatelské sféry. Tento projekt byl připravený pro zejména tramvajové tratě, nicméně v tom následujícím kroku předpokládáme, že budeme oslovovat i klasickou železnici. Je to pochopitelně vždycky boj mezi tím, abychom nesnížili bezpečnost, zajistili komfort, ale naspátek využili tu plochu pro přírodu, pro životní prostředí a hlavně pro zadržení vody v místě spadu.